Nazdar bando, na pátky, soboty, neděle se těšíme. Pondělky vyloženě nesnášíme, úterky nějak extra nemilujeme, ale zbavujou nás pondělků. No a ve čtvrtek, ten už je celkem blízko pátku a na ten, jak už jsem říkal, se těšíme. No ale co středa? Středa je totiž úplně nejpitomnější den v týdnu a já vám tady řeknu teďka 20 důkazů proč. Už jenom ten název, středa. Očekáváme, že to prostě bude půlka týdne, ale není. Zkouška sirén. Každou první středu v měsíci přesně ve 12 hodin nás samozřejmě nemůže zapomenout obohatit dvouminutový otravný houkání. Nevím jak u vás, ale u nás neohlašujou v rozhlase zkouška sirén, ale rovnou začnou natvrdo houkat, takže se vždycky leknu. Nejlíp, když tu dobu ještě pro vás točím nějak videjko, tak si pěkně na 2 minutky můžu dát pauzu a většinou mi to přetrhne nit. Popeleční středa taky znamená, že je začátek postního týdne. A kdo by se dobrovolně postil? Možná proto se taky tomuhle tomu dni lidově říká škaredá středa. Tak je středa, já jsem si tady zapomněl zapnout světla. OK. Středa může být taky nejhorší den v týdnu jenom proto, protože jsme se tak rozhodli. Protože právě podle průzkumu vyplynulo, že středa je obecně nejméně oblíbený den v týdnu. To v tom případě ale znamená, že středa se všechny své špatné věci snaží hodit na pondělí. Takže má evidentně nějaký mindráky. Středa. Tohleto slovo se taky pěkně blbě vyslovuje. Zkuste si to, pokud čišláte, nebo když jste Slovák. Navíc je středa celkem daleko od víkendu a to z obou stran. Ve středu máte obvykle největší hlad a doma nic není, protože na nákup se přece jezdí před víkendem a hnedka po víkendu. Když jsem chodil do školy, tak jsme ve školní jídelně měli ve středu pravidelně sladký obědy. Fuj. Je fakt, že od té doby, co jsem vyšel školu, jsem asi v životě už nejedl buchtičky se šodo nebo rejžovej nákyp, ale po té zkušenosti s jídelnou mi to absolutně nechybí. No jo, jenže když jste rodič, tak to znamená, že vaše děti ve středu přijdou hladoví ze školy, protože jim sladký obědy nechutnají a vy musíte něco uvařit. Jenže na nákup se jezdí před víkendem a těsně po víkendu, takže nemáte z čeho. Navíc, kdy naposled ve středu večer dávali v televizi dobrý film? No a ve středu se asi taky většinou nedává třeba ředitelský volno, že jo? Ani učitelé tenhle ten den moc nemají rádi, takže občas si to prostě ve škole zkrátěj a středa bejvá nejkratší školní den. Jenže jsou tam ty nejhorší předměty. Takže taková dvouhodinovka matiky, fyziky nebo třeba účetnictví opravdu stojí za to. A nejlépe, pokud tam škola začíná těmahle s těma předmětama hnedka v 7 hodin ráno. To dojíždějící musí vstávat ještě v noci. Proto vám taky doma ve středu většinou nevěří, že vám je špatně a musíte bohužel do školy. Prej simulante. No ale nezoufejte, ve středu je přece jenom jedna světlá, krásná, úžasná věc. Na Barandově dávají premiéra s Jaromírem Soukupem. Tak jo, doufám, že se vám tohleto kratoučký video líbilo. Tady se můžete podívat každopádně na další videa. Do komentářů mi určitě napište, jaký je váš nejmíň anebo nejvíc oblíbený den a proč. No a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.